určitě radost v tom, že mám tu důvěru tak obrovskou. Jo. To samozřejmě potěší každého trenéra, který v klubu je, že mu klub takovou důvěru vysloví. Takže v tomto radost na jednu stranu super. A na druhou stranu ještě v tom, že tady byla nějaká práce, nějaká koncepce a tady toto rozhodnutí to jednoznačně podpořilo. Takže mám radost za to rozhodnutí a já se budu snažit pracovat, co nejlépe umím, aby v budoucnu bylo vidět, že to rozhodnutí bylo správné. Myslím si, že jo. Že samozřejmě je to, že ti hráči už vědí, co ode mě můžou čekat, jakým způsobem komunikují a hlavně, že když tady jsou, takže opravdu tu šanci můžou dostat. Tak já si myslím, že vždycky, když jsme se nějak rozhodli, s kým pracovat, tak se všema jsem vycházel parádně a myslím si, že vždycky to přirostlo přátelství, ať jsem pracoval s kýmkoliv. A co se týče Pavla, tak Pavel je skvělý člověk. Vlastně počítalo se v rámci tohoto rozličního týmu, už když jsme se o tom bavili během toho jara, takže já se na tu práci moc těším. Vím, že Pavel má spoustu zkušeností z Bundesligy, z naší ligy, takže jeho zkušenosti tady v tomto budou určitě ceny a věřím, že ta spolupráce tady v tomto bude skvělá. Nabídka Rukly mě potěšila, líbí se mi na Rukle koncepční práce, jak od mládeže, tak už po Ačko. A samozřejmě, že jsem na to hned kývnul, i s tím spojením, že tady je Jarda Hynek, takže my si spolu rozumíme a myslím si, že to bude nastavený dobře. Na práci v Ačku se těším, už jsem absolvoval první trénink a je na klukách vidět, že prostě jsou snaživí a hlavně tam je vidět velký potenciál a ten bychom chtěli dál rozvinout a doufám, že se dokážeme posunout dál. Tak jelikož mě trénovalo několik trenérů, kteří to dotáhli i hráčsky daleko, tak ty svoje vlastně zkušenosti předávali i jako trenéři a z toho bych si chtěl určitě vzít hodně. Ať to byl Marcel Koller, který trénuje teď rakouský nároďák, anebo i jiný, ale byli to trenéři, kteří trénovali nebo i hráli první Bundesligu a to bych si z toho chtěl vzít, to, co oni mi předávali, abych mohl předat dál klukům tady. Když jsme se bavili o vlastně složení toho realizačního týmu, tak víme, že nám tam ten jeden trenér směr v Junovce chybí pro takovou hladkost práce a přechodu a to, aby jsme měli samozřejmě plnou koncentraci i na ten A tým, tak víme, že nám tam ten jeden trenér chybí. A domluvili jsme se na tom, že prostě nebudeme na to spěchat, že teďka po nějakou dobu se budeme snažit se s Pavlem třeba i u té juniorky střídat různě, aby jsme to vedli a mohli jsme si i vorazit po těch zápasech A týmu a nebo použijeme někoho z mládeže, tak aby jsme se tam prostě nějak v určitých cyklech střídali, ale nechceme rozstřelit mládež, kde prostě to teďka funguje, kde ti trenéři jsou na to zvyklí, udělali se i tam v těch cyklech určitý změny, takže teďka bychom to nechtěli přetahovat z mládeže a budeme se snažit v nějaké době vytipovat člověka, trenéra, který by nám proto maximálně vyhovoval a mohl tu juniorku vyjíst a být třeba s náma v tom trenérském realizačním týmu Ačka.